Maratón en 8 horas. Pues solo podcast, ¿ves? Chips de bomba. No. ¡Oh! To velmi ne, vole. Má sluchátka, vole. Dostavíš. Máme si doma. No, fakt? To má velký vák. Piči. Ej, kámo, dneska. Tvoje máma. Tu je babi. To kecáš. Ale po už se nevybral. Máš jeho Facebook. Už ne ani, už zmizli. Protože tam máš jen dvě auta. To si děláš, já jsi to kupoval? No ne, půjdeš na start. Co? Na telefon. Půjdeš na internet a kopíš si auto, jak nemají člověk. V druhém šuptiku. Co dával? Jo, to letadlo. A legendary, když máš legendary sport, jaký Warstock máš ty? Sráče, vojenský a... Co dával? A co dává, vyber auto. Hej ty debile! Jo, to dává. Hej, počkej, to ty dostane. Nechtěla. Ne, to nezajímá. Jo, more, já streamuju vlastně ještě, že jo.